Zdravím všetkých poslucháčov nášho Beyond Bikini Fitness podcastu. Som veľmi rada, že ste si nás znova zapli a už iste podľa názvu tušíte, že dnes sa budeme znova rozprávať s Jankou Ježápkovou a tentokrát sa zameriame tak trošku na zdravie a na prípravu. No a spomeniem, že podcast počúvate vďaka na maximum.sk. Takže ak hľadáte kvalitné doplnky stravy zo Slovenska, určite si pozrite ich e-shop. Sme tu ale kvôli rozhovoru, ktorý dá určite mnohým bikini fitnesskám potrebné informácie a dúfam, že možno poskytne aj tak trochu iný pohľad na fitness ako na celok. V tejto chvíli preto vítam Janku Ježápkovú, ktorá o svojich skúsenostiach porozpráva. Jani, ahoj. Ahoj, zdravím všechny. V prvom dieli nášho podcastu, ktorý vám nechám aj dole v popise, sme sa tak trochu rozprávali o tom, že súťažíš už naozaj dlho. No a pomedzi to všetko, ty si sa stala aj lekárkou, vyštudovala si medicínu. Prečo si sa rozhodla vydať vlastne touto cestou? Bolo to tak trochu aj preto, že si mala blízko k športu a chcela si vedieť o tom tele viac? Tam to bylo spíš naopak. Ja som nejdřív začala studovať tú medicínu a až niekdy mezi prvním a druhým ročníkem som sa rozhodla, že začnu soutěžit. Teď si možná některý lidi řeknou, jako, že to nějak časově úplně nesedí. Tak ano, měla jsem pauzu ve studiu taky chvilku, pak jsem se k tomu vracela někdy po třetím ročníku a letos na jaře jsem to dodělala. Nicméně ten impuls, proč jít studovat právě medicínu, ten už byl ve mně, myslím, tak nějak jako od dětství útlýho, že jsem vždycky chtěla být paní doktorka. No a pak časem, jak člověk zvažuje jako jiný možnosti, tak furt mi z toho tohle vycházelo tak jako nejvíc. Takže první jsem studovala medicínu a pak až jsem začala závodit. Určitě celý život jsem měla blízko ke sportu a to lidské tělo mě hodně zajímá a zajímalo. Takže určitě ty myšlenky na to byly i krz tohle. Nicméně nebyl tam na prvním místě ten sport. Jasné, každopádne každý asi, kto súťaží, by mal sa zaujímať o to svoje telo a o tie procesy, ktoré sa tam dejú, takže určite by sme týmto chceli dať impuls aj ostatným, aj tým, ktorí neštudujú medicínu, že občas si niečo prečítať nie je na škodu. Trávila si ty čas aj tým, že si čítala napríklad niečo navyše? Nejaké zaujímavé publikácie o športe alebo tak, alebo na to nevychádzal čas celkom pri tej medicíne? Tak určitě já zároveň s tím, co jsem začínala dělat tu medicínu, první, druhý, třetí ročník, tak jsem chodila i do toho, myslím, že po prváku jsem si dělala trenérskou školu, tam jsme dostali ty knížky. To bylo takový zajímavý dělat zároveň ten kurz a vědět už některé věci třeba trochu detailnější, než se tam učej a jiný zase třeba výživu, sportovní neznat to skoro vůbec. Nicméně myslím si, že to bylo právě super se to takhle dovídat všechno najednou. A jestli jsem studovala ještě něco navíc, my jsme třeba na medicíně měli takzvaný povinně volitelný předměty, to znamená, že každý rok si člověk ze skupiny nějakých předmětů musel vybrat 2 nebo 3 a tam byla třeba právě komplexní výživa sportovců a sportovní výkon. A takovýhle typy předmětů s jedním panem profesorem, který je tady v Praze takový docela kabrňák přes sportovní medicínu. Takže tam jsem třeba chodila, to mě hodně zajímalo a mám určitě spoustu knížek. Nedávno jsem si kupovala od Lukáše Roubíka knížku a to spíš ani přiznám se ne, že bych si myslela, že se, nebo určitě taky, jsem se chtěla dovědět i něco novýho, ale spíš mě zajímalo, jestli je na trhu konečně nějaká publikace, která by mohla právě pomoct lidem, kteří začínají třeba uvažovat, že budou závodit a potřebují sehnat nějaký fundovaný informace v jednom celku, který jim nastínějí třeba už takový základní věci, jako jestli trenéra, kterýho si vybrali správně, jestli jim tam nepíše nějaký úplný nesmysly. No a aby ty lidi měli vůbec zázemí nějakých vlastních znalostí. A myslím si, že třeba zrovna ta Lukášova knížka není vůbec špatná tady z tohohle pohledu. Pro každého, kdo se chce o tom těle a o té výživě a o té fitness zdravotní stránce něco dovědět. Takže určitě snažím se vzdělávat i okolo. Snažím se, samozřejmě člověk přijde na internetu ke spoustě různých článků, podcastů a spoustě dalších materiálů. Nicméně tam je trochu problém jako se vším, co je na internetu, aby se v tom člověk, který do toho tématu zatím ještě moc nevidí, nějakým způsobem dokázal zorientovat
a vytřídit ty informace, co je opravdu validní, co je k něčemu dobrý a pravdivý. No a co je spíš takový jako populárně dělaný, aby se to líbilo a třeba aby se krz to procpala i nějaká reklama. Takže myslím, že první kámen úrazu tady narážíme jako výběr nějakého zdroje. Takže spíš tady z toho pohledu články na internetu super, dávat si velký pozor na to, kdo a proč je asi mohl napsat a spíš pokud se chci dovědět komplexní informace, nějaký základní, tak se obrátit na nějaký knížky. To bych třeba doporučila lidem takhle hnedka do začátku. Som rada, že si to takto zhrnula, pretože som sa chcela spýtať, či existuje podľa teba nejaká knižka na trhu českom a slovenskom, ono je to dosť prepojené, čiže keď povieš niečo české, tak Slováci si to vedia dohľadať veľmi efektívne, ktorá by splňala teda tie atributy, ktoré si spomínala, že je to jednoducho dobrý štart, je niečo také okrem teda tej modernej výživy od Lukáša Roubika? Ja mám třeba spoustu knížek, kde sú jednotlivý ty témata zpracovaný, že to není, jedno je třeba právě výživa, ale je to třeba starší knížka, kde je dobře vysvětlený, co jsou jednotlivý makroživiny, co jsou sacharidy, tuky, bílkoviny, kolik jich člověk má mít, v jaké části přípravy, muž nebo žena, pak tam jsou třeba i nějaký, nevím, recepty nebo tohleto, to je vždycky fajn. Ale málo která ta knížka, kromě té Lukášové, zahrnuje do sebe víc možností, jak by se člověk mohl stravovat. Jo, tady máme nějaký, někdo se zaměří na keto a prostě knížka, kterou tady ten člověk napíše, tak de facto hlásá, že nic jiného než keto není tak skvělý. Což já si myslím, že pro někoho může být keto bomba, ale takových lidí jako nebude moc, kterým bude sedět jenom takhle čistě vyhraněný styl. Stejně tak někdo pojede sacharidový vlny a spoustě lidem určitě sacharidový vlny seděj. Určitě je to skvělá metoda. Takže knížka Sacharidový vlny nás zase určitě suprově poučí o téhle metodě, jak se stravovat v kulturistice a fitness, ale zase nám neřekne nic moc o těch ostatních metodách. A to se mi právě líbí na Lukášově knížce, že tam popisuje víc věcí a že si člověk může v rámci jedné knížky udělat názor na vícero metod, a zohledňuje se tam i ať už takový ty základy, přesně jako co jsou to jednotlivý makroživiny, jak se v těle zpracovávají, proč jsou důležitý, kdy je zařazovat. A pak tam jsou už jako takový úplně, až bych řekla, nástavbový věci, o kterých vám třeba ani leckerej fakt dobrý profesionální trenér, který připravuje závodníky, moc neřekne. Třeba o střevním mikrobiomu a tak dále. A líbí se mi, že je to tak jako moderně pojatý a že tam je všechno. Co se týče dalších knížek, tak určitě třeba v trenérské škole jsme dostávali knížky o cvičení a tam už je těch metod jako úplně přehršel v dnešní době. Nicméně taky, když člověk začíná, tak není vůbec špat koupit si. No a teďka já vím, že těch knížek tam mám hromadu, ale jak oni se jmenujou? Myslím, že takovou tu základní, kterou myslím doteď dostávají lidi na těch tréninkových kurzech, napsal Petr Tlapa, Zázrak zvaný posilovna, myslím, jo. Tak tam třeba o té výživě je to fakt jako úplně letem světem, ale jsou tam docela hezky a i s obrazovýma přílohama vysvětlený cviky, takový základní. A to si myslím, že je další věc, který by se měl začínající sportovec určitě věnovat, než tam začne rvát nějaký veliký váhy a řešit, jestli cvičit v supersetech a tolik opakování, tak si dát pozor na to, jaký svaly u kterých cviků vlastně zapojuje, jaký má u toho držení těla. A jelikož ortopedie je obor, který jsem původně nebo hodně dlouho chtěla dělat, je to pro mě taková srdcová záležitost, tak třeba zrovna na tohle jsem fakt hodně pintlich, na techniku cvičení. A vidím to bohužel dnes a denně, že ať už s trenérem nebo bez trenéra, tak spousta i závodníků, který závodí léta, vlastně, když to řeknu takhle jako prostě, jak mi pusa narostla, neumí moc cvičit. Takže bych se určitě ze začátku věnovala tomu osvojit si techniku cviků. A to nejen, že si u toho nezničím záda, ale třeba s ohledem na svoji stavbu těla si říct, že jako u dřepu, když mě zabírají jenom stehna, tak i když jsem ten dřep udělala super hluboký a se super těžkou váhou,
ale necítím z něj vůbec zadek. No tak jsem ho asi neprovedla cíleně tak, jak já potřebuji, když potřebuji, aby mi rostl zadek a ne tolik stehna. Takže naučit se procítit jednotlivý svaly. Když potřebuji u dřepu zapojit zadek a odpojit stehna, tak abych tohle to uměla. A to prostě bohužel dneska, jak je taková doba, že všichni chtějí všechno hned, rychle, hned, bez přípravy, za rok chci být mistr světa, tak tady té části tomu, že vlastně OK, začínáme teda cvičit, že už nejsem běžný cvičenec ve fitku, který chce zhubnout a vytvarovat postavu, ale chci se teda věnovat vrcholovému sportu, tak tomu musím taky přizpůsobit to, že ten základ bude úplně perfektní a tip-top. A teďka nemluvím jenom o tom cvičení, teďka mluvím o všem. Mluvím o tom jídle a přesně ten člověk, který se rozhodne, že začne nějakou přípravu, tak podle mýho názoru měl by už mít tady ty vědomosti, co se týče výživy. Měl by vědět, jak si má uvařit, když mu trenér řekne, že má mít tolik a tolik bílkovin, sacharidů a tuků. Měl by vědět, z jakých to může brát zdrojů, který ty zdroje třeba sacharidů mu sedějí, někomu prostě brambory nesedějí, jiný na nich funguje bezvadně. Stejně tak by měl umět prostě, holka by měla umět sestavit, nebo měla, když má sestavený nějak trénink, tak by měla ty cviky umět provést perfektně. Měla by prostě vědět, když má mít protein, jaký zhruba a proč. No a bez tady těch znalostí nemůže člověk ani uvažovat o tom, že začne nějakou přípravu v nějakém vrcholovém sportu přece. To, že mám po boku super trenéra, který bude rozhodovat o tom, jak tohle všechno nastavíme a jak ty plány jídelní tréninkový sestavit, to je jedna věc. Ale abych já to uměla perfektně dodržet podle toho návodu toho trenéra, tak to je něco, co je schopnost závodníka, kterou má mít zvládnutou. A to si myslím, že bez nějakého studia, ať už třeba s tím trenérem, anebo nějakého samostudia, nebo nějakého třeba toho trenérského kurzu, tak myslím, že s tím se člověk prostě nenarodí, že to jako má v hlavě. A jestli někdo jo, tak teda smekám klobouček, ale myslím si, že určitě tady ty základy jsou potřeba, jestliže se člověk vůbec rozhodne uvažovat o nějaký přípravě. Ja by som to mala tak teda zhrnúť a nejako to okomentovať, tak by som povedala, že bodybuilding alebo fitness je drina a nie každý to vie a keby to vedel každý, tak by sme všetci boli majstri sveta, čiže je určite potrebné na sebe pracovať. Nie len po tej stránke fyzickej, že idem do fitka a zničím sa, ale aj po tej edukatívnej. Je to určite veľká časť toho úspechu. Určitě těch stránek, který si člověk musí pohlídat, aby byl opravdu nejlepší z nejlepších, je hodně. Edukace, cvičení, jídlo, ale i ta psychologie jako taková, to je zase, myslím, téma, o kterém bychom se mohli bavit celý hodiny. Do toho asi zatím nebudeme zabředávat radši. Nicméně je to hodně. A na jednu stranu některý třeba lajci nebo lidi, kteří jsou u toho bodybuildingu chvilku, tak si řeknou, že je super, že to může dělat každý ten sport. Že člověk se probere ve 30 do 30 vlastně nic moc nedělal, žádný sport, nemá v tom průpravu. No a třeba během 2-3 let je schopný se připravit na závody a když má jako danou genetiku a umí makat, tak se vlastně může docela dobře připravit, ale přesně jak říkáš, je to o tom, že třeba v jiných sportech není zdaleka takový důraz kladený na tak striktní dodržování tolika věcí najednou, hlavně v závěru té přípravy. A v tom si myslím, že je zase třeba ten bodybuilding těžší, že může do něj skoro každej, ale málo kdo to vydrží a dodrží tak, aby byl fakt dobrý. Takže je to takový dvojsečný, no. Celý čas sa tu bavíme teda o príprave, teda si spomínala, že každý sa môže pripraviť, lenže pripraviť sa nie je len nejaký taký abstraktný pojem, kto si zažil prípravu, tak určite sa mu vynorili nejaké tie spomienky hneď, keď som to povedala. Ako tebe pomohlo štúdium medicíny lepšie sa pripraviť? Mala si pocit, že nastala nejaká zmena, keď si vedela napríklad nejaké nové poznatky o tom, ako to beží celé v našom tele, ako sa správajú tie svaly a teraz ti počas prípravy bliklo, že aha, a tu môžem využiť to, čo som sa naučila v škole alebo to, čo som sa naučila na tých povinne voliteľných predmetoch.
Tak určitě, když to vezmu úplně od začátku toho, co se učí na medicíně, anatomie a fyziologie pohybového aparátu, což je vlastně i základní kámen trenérských kurzů, i když samozřejmě v mnohem jednodušším provedení než na medicíně, tak mi dala strašně moc právě do toho cvičení. Když člověk ví přesně, jak se tam kde co upíná, jak ten sval pracuje, a to nejen tím hlavním pohybem, ale třeba i pomocnými pohyby, tak člověk fakt vymyslí cviky nebo alternativy a varianty různých cviků, tak aby si tu postavu pěkně vytvaroval do něčeho, co potřebuje. To je spíš už taková jako vyšší dívčí, to jsem úplně na začátku tolik třeba nepoužívala tyhle znalosti, ale používám je hodně teďka, kdy už svalové hmoty několik let mám furt plus minus stejně, nebo možná teďka už i míň, ale myslím jako v tom smyslu, že mám dostatek, ale právě hraju si s tím tvarováním. No, ono totiž jako udělat to, že člověk přibere 6 kilo svalové hmoty během roku a půl, není zas tak strašně složitá věc, ale kor u té kategorie bikini fitness nebo fyzik, přibrat to na těch správných místech. Právě je hodně o tom, aby člověk uměl cvičit ty partie tak, jak on potřebuje. Jo? A přesně v tomhle mi třeba strašně pomohly kvalitní znalosti anatomie a fyziologie pohybového aparátu. A pak určitě hodně důležitá věc je fyziologie. Hodně jsem dřív lidem vysvětlovala, proč v superkompenzaci se dělá to a to. Jak to funguje vlastně se sacharidama, jak to funguje s jednotlivými jontama. A v tom mi třeba medicína dala úplně maximum. Jakože neříkám, že umím se stát každému superkompenzaci, to v žádném případě, ale na sobě třeba fakt poznám, že když ty svaly byly měkký, co to asi mohlo znamenat, nebo čím to mohlo být způsobený. A samozřejmě těch faktorů na tady ty jednotlivý parametry, nebo dobře, tak chceme mít tvrdý svaly, vyrýsovaný, chceme mít odvodněný, separovaný. A některé ty věci, některé tady ty parametry jdou trochu proti sobě. A když se člověk fakt hodně dobře naučí nějakou biochemii, tak si myslím, že to jde nastavit správně. Samozřejmě taky každý tělo funguje jinak a chce to zkoušet. My třeba se Slávkem furt zkoušíme nové věci a furt to ladíme jako k lepší a lepší formě. Ale právě bez těch úplně suprových znalostí tady v oboru biochemie a nějaký fyziologie by to určitě nešlo. Takže v tomhle tom taky super medicína. No, asi takhle zatím. Čo by teda, keby sme mali v nejakej tak skratkovite, keby sme to mali povedať, na čo by mali dievčatá dbať, keď sa chcú pripraviť a zároveň si nezničiť zdravie? Aby to posledné, čo budú vedieť, je, že som áno, spravila som nejakú prípravu, pripravila som sa na pódium, postavila som sa tam a potom som bola absolútne nefunkčná a musela som sa dávať 2 roky naspäť dokopy, aby som bola schopná nejako fungovať. Takže ako tomu predísť a ako sa nezničiť? Tak, tady je určitě víc bodů, na který si dát pozor. V první řadě to už jsme zmínili. Nejdřív si udělat nějaký aspoň základní znalosti, abych se nespolíhala úplně ve všem jenom na někoho druhýho. Další věc je toho druhýho, tím mám na mysli samozřejmě trenéra, a to je ta další věc, o které chci mluvit, a to je výběr kvalitního trenéra. A to je dost často kámen úrazu totiž. Jedna věc je koukat se na to, že připravil třeba dobře jednu, dvě holky loni na podzim, super, tak to mě připraví taky, ještě navíc jako dost dobře vypadá, takže pecka. Ale přesně já bych jako spíš se koukala u toho trenéra na to, jak ty holky se cítily počas té přípravy. Ještě víc by mě třeba zajímalo, jak vypadají teďka půl roku po tom, co odzávodili. Takže úplně ideálně já, kdybych si hledala teďka trenéra, žádnýho bych tady neznala, tak bych chtěla vidět jako za posledních x let, co měl za závodníky. A nějaký třeba feedback od těch lidí, který připravil. Chápu, že tím pádem se dostáváme do problému, že mladý kluk, který třeba fakt tomu strašně dobře rozumí a ještě neměl šanci nikoho jako připravit, tak nedostane třeba tolik šancí, jako někdo, kdo je fakt už jako ostřílený. Ale jako bohužel takovej je život. A kdybych měla
jenom proto, že ten kluk je sympatický a že třeba toho ví fakt hodně a třeba to jako umí perfektně, i když nikoho ještě nechystal, tak třeba to jako fakt umí. Tak jenom proto, že v někoho doufám, riskovat svoje zdraví a svoje tělo, si myslím, že je docela jako něco velkého, co tam dávám do hry. Takže za mě já bych šla aspoň ze začátku, než pochopím, jak ta příprava funguje, jak funguje moje tělo, co to všechno obnáší, tak bych určitě šla do někoho, kdo je prověřený spoustou lidí, na koho jsou dobrý ohlasy. A určitě bych jako nešla se připravovat s trenérem z Horní Dolní, který před 5 lety připravoval nějakého jednoho kulturistu. Jo? Taky se soustředit u toho výběru trenéra na to, jakou připravuje kategorii. Chlap, který umí připravit kulturistu, neznamená v žádném případě, že bude umět připravit bikini fitnessku. Na to taky pozor, to taky vídám docela často, že bikini fitnesska dostane metody pro kulturistiku, což je blbě. Další věci, na které si dát určitě pozor, při tom cvičení za začátku, aby ten trenér opravdu dbal na tu techniku, aby uměl dobře vysvětlit ty cviky. Svaly mají být po tréninku namožený, ale pokud je člověk tak strašně přetrénovaný, že 4 dny nemůže chodit a už má tu partii cvičit znova, to je taky špatně. A když ten trenér řekne, no tak začínáš, tak tě mají ty svaly bolet. Ale ten trénink má být adekvátní fyzickému stavu toho sportovce. A když někdo začíná s tréninkem na vrcholový nějaký závody, tak samozřejmě ten trénink v začátcích nemůže vypadat tak, že holka dostane na rozcvičení 80 kg na dřepy. Všechno musí být individuálně řešený na toho daného sportovce, jaký má možnosti a jaký má dispozice v tom momentálním čase. Takže když vás někdo hned ze začátku začne přetrénovávat, je to velmi pravděpodobně špatně nastavený ten trénink. Stejně tak, jako když ten trénink bude pro vás jednoduchý, ani se nezapotíte a nebudete cítit skoro nic, tak je to taky špatně. Takže naučit se hned ze začátku vnímat, jestli ty svaly mě nebolej příliš, jestli nejsem příliš unavená, anebo naopak moc málo. Taky vnímat na to, jaký ty svaly mě bolej. Když mě, to už jsem tady na to apelovala hodně, proč furt o tom mluvím, zapojovat správný svaly u jednotlivých cviků, hlavně teda u komplexních cviků a teď konkrétně bych se chtěla bavit třeba o dřepu. Samozřejmě třeba technika dřepu, aby si člověk neublížil na záda, je hrozně důležitá a když člověk bude cítit trapézy, bedra, tak určitě něco není správně, buď není zvolená správně váha, nebo trenér nepohlídal techniku. Ale druhá věc je, že když někdo u dřepu, když holčina má ploší zadek a potřebuje jako svalový rozvoj budovat hlavně v oblasti jížového svalstva a má 4 tréninky nohou s nějakým novým trenérem za sebou a v rámci těchto tréninků je vždycky brutálně bolí přední stehna, vnitřní stehna, no a hamstringy a zadek vůbec necítí, tak si myslím, že taky je to známka toho, že tam je něco zapojovaného jinak, než má být. Takže určitě hnedka od začátku snažit se co nejdůkladněji analyzovat svoje tělo, naučit se ho vnímat a nebát se tomu trenérovi dát feedback, jo, zajít za ním a než ho prostě po 2 měsících jako naštvaná vyměnit, tak třeba dát tomu šanci, když jsem přesvědčená, že tohle je teda ten dobrý, který jsem si vybrala, a zajít za ním a v klidu s ním promluvit a říct mu, hele trenére, cítím z těch tréninků jenom stehna. Nechci mít velký stehna, mám na ně genetiku, takže chci mít větší zadek a stehna chci mít spíš menší. Pojďme to třeba zkusit nastavit nějak jinak. Jo, takže tím jsem se dostala do dalšího bodu a to je nebát se s lidma mluvit o tom, jak se cítím, co mě jak bolí, co mě vyhovovalo, nevyhovovalo. Tím se pozvolna dostáváme zase do dalšího bodu a to je jídelníček strava. Tady i ten nejzkušenější trenér, když dostane do ruky závodníka, který nikdy nezávodil a vlastně se v tom rozkoukává, tak se chvíli bude pravděpodobně hledat s tím závodníkem, aby si vyzkoušeli, co je kalorický příjem pro toho daného člověka, kde udržuje hmotnost a co bude nad, tak bude přibírat a co bude pod, tak bude schazovat. Tady nějakou tu hranici, ty udržovačky, určit u nějakého člověka, když ho vidím, změřím, zvážím, je skoro nemožný. Je prostě potřeba to nějakým způsobem vyzkoušet
a od toho se pak odpíchnou. Takže nezlobit se na toho trenéra, když hnedka na poprvý se tohle netrefí, je to skoro nemožný. Stejně tak je potřeba zkoušet, jestli někomu vyhovuje strava, kde energetický zdroje krejou spíš tuky, anebo spíš sacharidy. Tohle je taky potřeba zkoušet, každému vyhovuje úplně něco jiného prostě. Nejsme všichni stejní a nejsme ani černobílí. Neznamená to, že budou fungovat buď to jenom tuky nebo jenom sacharidy. A stejně tak je dobrý se začít zkoušet, jestli mi funguje před tréninkem jíst třeba kombinaci sacharidů a bílkoviny. Zkusím si to dát hodinu před tréninkem, zjistím, že mi z toho bylo těžko. Tak zkusím druhý den tam dát třeba méně té bílkoviny a z jiného zdroje. Zjistím, že je mi z toho jakoby méně těžko, ale je to lepší. Tak zkusím dát jenom sacharidy před tréninkem a je to super. Co tím chci říct obecně? Obecně tím chci říct, že nebojte se hlavně na začátku tyhle všechny věci zkoušet. A opravdu si třeba i dělat o tom poznámky, co jsem kdy jedla před tréninkem, po tréninku, jak mi z toho bylo, jak třeba vypadaly ty svaly, jak se mi cvičilo, jestli jsem měla chuť do toho tréninku. To stejný se suplementací. To, že je nějaký spalovač, nakopávač nejlepší na trhu, vůbec neznamená, že to třeba pro někoho už nebude moc. Já jsem na sebe vypozorovala, že takový ty super hardcore nakopávače, který mají hrozně rádi kluci, já prostě mít nemůžu, jednoduše protože mám nízký tlak a když tady ty věci mě ještě otevřou cévy, tak ještě jako se mě sníží ten tlak a už mi z toho není dobře. Takže všechny věci, co někomu můžou dělat skvěle, můžou druhýmu dělat strašně zle. Takže neupínat se konzervativně na to, že někdo, kdo je třeba potenciálně v posilovně můj vzor, mi něco poradil a mě to nevyhovuje, tak se do toho prostě nebudu nutit. Vyzkouším to dvakrát, třikrát a když to prostě ani jednou nesedlo, no tak už pravděpodobně čtvrtou a pátou šanci tomu dávat nemá smysl. Na druhou stranu, co se týče těch základních makroživin, tam bych úplně zase nebyla tak kategoricky, nebo neodmítala bych tak kategoricky to, že mě něco jeden, dva dny nesedělo, neznamená, že to tělo se na to nemůže třeba zvyknout. Jo? Co se týče třeba hubnutí anebo nabírání svalové hmoty, tam to je takový dlouhodobější proces. Nevypozorujeme úplně za jeden, dva, tři dny, jestli něco funguje nebo ne. Takže tam, pokud mám teda trenéra, o kom jsem přesvědčená, že už mě zná a teďka mi něco nějak nastavil, tak prostě vytrvat pár dnů, pár týdnů, abych jako mohla s tou udělat nějaký závěr, jestli to funguje a pojedem podle toho dál, nebo ne. Jako být trochu konzistentní. A v neposlední řadě, když už mám vybranýho nějakého trenéra, a to je chyba, kterou vidím tak strašně často poslední dobou, tak toho trenéra, když už jsem si ho vybrala, prostě budu poslouchat. Často dělají to holky, dělají to kluci, dělá to spousta lidí. Dostanou nějaký plány, nějaký rady, něco z toho udělají. No, dneska mám už snědeno 105, trenér říkal, že mám mít 120 sacharidů dneska. No a mám ještě hladno, tak si dám dneska 2 kila, zítra to třeba snížím, no, zítra jsem měl mít 105, no tak to třeba zítra snížím na 100. Tohle to třeba může fungovat, když je člověk v off-seasonu a úplně nehraje zase takovou roli, který dny mám co. Ale rozhodně to hraje hodně klíčovou roli třeba v závěrečném měsíci přípravy. A když já budu montovat do toho, co mi napsal trenér, nějaký svoje názory a to, že já si myslím, že dneska něco, anebo ještě hůř, když se půjdu poradit s někým jiným, a část těch rad si nechám od toho svýho trenéra a část udělám podle někoho jiného. Tak za prvý, z toho je pak třeba většinou je z toho totální paskvil, ale hlavně my nevíme, co z toho fungovalo a co ne. Jestli nám blbě radil ten první nebo ten druhej, anebo oba. A nebo jestli obě ty strany měly pravdu, ale vyšlo by to jenom tehdy, kdyby se udělalo všechno podle toho jednoho člověka. Takže pokud se rozhodnete, že o svém trenérovi pochybujete a chcete ho změnit, tak ho změňte za někoho jiného, ale poslouchejte toho jednoho člověka, kterýho si vyberete. Neskákejte v rámci jedné přípravy v horizontu pár dní od jednoho člověka k druhému. To je obrovská chyba, kterou vidím dnes a denně, takže na tohle fakt pozor. Co ještě, jako těch věcí, na které si hlavně mladý holky musí dát pozor,
té přípravě je strašně moc. Mohli bychom se tady bavit o tom hodiny. To, co jsem teďka řekla, jsou takové úplně základní věci, co se týče stravy a cvičení. Nicméně, co se týče nějakého zdraví a nějakých takových zdvižených prstíků, takových signálů, který mi tělo jako dává najevo, že už se mi to nelíbí, tady je něco špatně, tak tam bych taky určitě chtěla vypíchnout pár věcí. První z nich je zvýšená únavnost. To, že jsem extrémně unavená, furt bych spala, nedokážu se soustředit, jsem furt bledá, mám zhoršenou pleť, pytle pod očima. Nebo nedej bože, mi třeba padají vlasy. Tak to je první známka toho, že ta příprava není nastavená úplně optimálně. Určitě je potřeba tady předeslat, že vrcholová příprava na fitness není procházka růžovou zahradou. A určitě patří, zejména potom do závěru, dny, kdy se člověk cítí opravdu příšerně. Bohužel bez toho to taky nejde. Nebudu říkat, že to je zdravý a že to je pro to tělo to nejlepší se chystat na bodybuilding. Ale mělo by tam být takovýhle dní co nejmíň. A určitě, když já jsem 4 měsíce do závodu, jsem relativně štíhla. Snažím se ještě třeba nabrat něco malinko na zadku a na ramenou. Ale jsem tak strašně unavená, že prostě se mi tak nechce na trénink, že se mi z toho chce brečet, tak to je určitě signál, že je tam něco špatně. Jo? Určitě další velký signál je ta menstruace, která poslední dobou se dost diskutuje. O tom možná až za chvíli, ale určitě, když ženská přijde o menzes, nebo celkově třeba o chuť k jídlu, tak to tělo tím dává najevo, hlavně tím tou ztrátou menzes, že teďka jsem vyhodnotilo, že nejsou ideální podmínky pro to se rozmnožovat, protože mám pocit, že mi hrozí, že umírám. A dávat tělu jako pocit, že umírá, by se úplně nemělo. A to, že někdo je na to citlivější a ztratí třeba menzes v závěru přípravy na 1 nebo 2 měsíce, je jako zdvižený prst, ale dejme tomu. Nicméně určitě jsou tady holky, které tohleto podcenějí. A pak bohužel z důvodu toho, že ve 22 chtěli být chvíli hezký na pódiu, třeba nemůžou mít děti. No. Takže tohle jsou další takové věci, na které si určitě dát pozor a o kterých by se dalo mluvit strašně košatě. My sme vedeli, že k tejto téme smerujeme. Ja len doplním, ja som ťa nechala veľmi, veľmi dlho rozprávať, ktorí ľudia ma poznajú, tak vedia, že ja rada skáčem do reči, ale teraz chcem povedať... Skákej, určite. Chcem pripomenúť, že tie slova, ktoré počúvate, to nie je len bikini fitnesska, dievčatá. A chlapi, ak nás nejaký počúvajú, to je lekárka. Janka tu bola v prvej časti nášho podcastu ako bikini fitnesska, teraz rozpráva ako lekárka, ako človek, ktorý má za sebou roky štúdia a roky všemožných skúseností, čiže toto je človek, ktorý naozaj vidí do toho, čo sa v tele deje a je naozaj fundovaná od toho, aby o tom teraz rozprávala. Smerovali sme teda k tej menštruácii. Určitě bych o tom klidně jako řekla trochu ještě víc, jestli je na to prostor, protože myslím, že to je téma docela diskutovaný a lidi to, nebo holky to zajímá, tak nevím, jestli na to máme ještě prostor. Jasné, jasné. Poďme se o tom bavit, protože já jsem se stretla osobně s mnohými príbehmi, kedy děvčata dokonca ani nerobili vrcholové bikini fitness, pocvičkávali si někde v posilovni a vtedy prišli na to, že jednoducho menze stratili a ich nejaká snaha o to, aby sa prinavrátil, bola úplne minimálna a pritom nebolo potreba ani zachádzať do nejakých príprav a extrémnych diet. Ako sa to dá zvrátiť? Ako tomu telu ja viem povedať, že ho nechcem trápiť a že by som bola rada, keby som sa s ním mohla udobriť, keď to tak trošku poviem metaforicky. Takže a aké je udobrovanie s mojim telom, keď som stratila menštruáciu? Tak tam je dobrý určite si uvedomiť nebo začít pátrať po tom, co mohla být ta příčina. Proč se to stalo? Co já jsem třeba už vídala, když jsem byla mladší, než jsem začala dělat fitness, já jsem dělala gymnastiku docela dlouho a o gymnastkách je známý, že jsou stejně jako baletky, že jsou jako hodně fyzicky přetěžovaný, většinou si hlídají postavu
a spožďuje se těm holkám puberta. Vidíte gymnastky, kterým je třeba 17-18 let, ale oni vypadají fyzicky na 12-13, protože nedošlo v rámci toho přetrénování a toho, že to tělo se věnovalo hlavně regeneraci toho pohybového aparátu a všechny ty živiny věnovalo tady do toho, tak vlastně nemohlo moc dojít k rozvoji nebo k tvorbě dostatečného množství pohlavních hormonů a k tomu, že to tělo došlo k závěru, že teda teďka je to ready na tu reprodukci. Takže určitě jako první bych se podívala na to, kolik mám pohybové aktivity, jestli ji nemám příliš. Když je na to někdo třeba, jsou určitě genetické typy, který to snášejí líp a někdo to snáší hůř. A to, že někdo cvičí prostě dvakrát denně, že ráno jde do posilovny, odpoledne třeba na tenis nebo běhat. Pro někoho je to super a je zvyklý jako hodně aktivně se hejbat od malička. Tak to nemusí být jako nic extra. Ale pro holčinu, která třeba tu genetiku má úplně jinou a k tomu ještě třeba se celý život příliš nebá zvyklá hejbat a teďka tam narve najednou dva tréninky každý den bez přestávky, prostě 10 dní v kuse a pak si dá přestávku jeden den, kdy prostě se přežírá, leží u televize, odpočívá a spí, jenom protože už prostě nemohlo to tělo, protože už prostě vypovědělo službu. Tak to je prostě obrovská změna. A řekla bych, že velmi často ta ztráta menzes je reakce na nějakou obrovskou změnu v něčem. A ať už je to teda fyzická aktivita, že je příliš skokově najednou, anebo je to velký úbytek konzumovaného jídla, konzumovaných kalorií, tak ani jedno se tomu tělu nelíbí. A ta holka nemusí třeba najednou ztratit velkou hmotnost, protože to přetrénované, vycucané tělo, třeba i změknou svaly, třeba bude mít pocit, že necvičí dostatečně, že necvičí tvrdě, tak vám to ani třeba nepřizná, nebo nebude mít sama ten pocit, protože bude mít pocit, že je měkká a zalitá. Ano, to tělo může držet vodu, může svaly přetrénované držet velké množství vody, takže nemusí ani na první pohled vypadat, že přišla třeba o svalovou hmotu, jenom to bude třeba vypadat měkčí, ta svalová hmota, protože ty svaly jsou plný vody. A protože tělo je ve stresu, tak vylučuje kortizol, prolaktin a všechny stresové hormony. No a stresové hormony bohužel taky způsobují, že pálí člověk spíš svaly než tuky. Takže tuky nemusí úplně ubejvat takovou rychlostí, jakou bychom chtěli. A přesto to může být tak markantní změna v tom organismu, že to tělo není příliš změněný, ale dojde k té ztrátě toho menzes. Takže určitě je potřeba, abych tak řekla jako lékařským termínem, sestavit důkladnou anamnézu, co se s tím tělem dělo za poslední dobu a z toho já bych potom vycházela. Jo? Jsou holky, které mají celoročně 12-15% tuku. Já se snažím tady být taky zhruba a poslední 3 roky se mi daří po závodech přibírat takový 3-4-5 kilo, víc ne, protože mě baví vypadat celoročně dobře a myslím si, že o tom je fitness a myslím si, že pro ženskou mít třeba od těch nějakých 12-13-20% tuku určitě není nic nezdravýho a cyklus teda, když mám mluvit za sebe, abych nebyla pokrytec, tak já mám pravidelný a někdy se třeba i modlím, abych v soutěžní sezóně, jako třeba jednou, aby mi to vynechalo, abych to prostě na ty závody, kde to mám dostat, nedostala. Ale bohužel podle toho by se daly prostě řídit hodinky. Takže myslím, že to je znamení, že to moje tělo fakt netrpí tady na těch procentech tuku a že s tím je happy. A jsou holky, které mají ještě i mnohem míň a jsou s tím taky v pohodě. Pak přijde holčina, která na stage má taky nějakých třeba 8-10%, jenomže problém je, že potom po závodech jde a během měsíce má 10 kilo nahoře, během dalších 5 kilo. Takže ona má za 3 měsíce po závodech 15 kilo nahoře v tuku. No a teďka jako se rozhodne, že se bude chystat na další sezónu, takže má třeba 4 měsíce na to tady to nějakým způsobem spálit. No a samozřejmě nasadí brutální dietu a z toho žraní na gauči, z tady toho režimu, kdy OK, tak jsem v off-seasonu, tak si dám 4x týdně těžký trénink a jinak žádnej pohyb.
a žeru, protože jsem prostě v ofu, musím nabrat, to je jedno, tak najednou skokově ze dne na den, jasný je Silvestr, jedeme od prvního, tak tam narve 50 nuly, no jednou za 14 dní nějaký cheat day a začne dělat dvakrát denně kardio a k tomu ještě prostě silový tréninky dvouhodinový, kde jsou super sety, nesmysly. A to je takovej šok, už tohle samotný pro to tělo, že ona klidně může na 25% tuku rovnou ztratit menzes během prvního měsíce tady z toho šoku. A když bude hubnout dál, tak zaprý teda, když pominu nějaký zpomalování metabolismu a nevhodnost pro hustotu kostí a imunitu a všechny možný hlediska, tak když se koukám opravdu jenom na ten menzes, tak markantní, rychlá ztráta procent tuku v tom ženském těle určitě taky vede k tomu, že to tělo bude fakt přesvědčený o tom, že udělalo dobře, že se nechtělo rozmnožovat. A když ta holčina tady v tom režimu bude pokračovat ty 4 měsíce do těch závodů, nějakou formu udělá, a pak třeba zase nabere něco, 2 měsíce bude mít nabráno, jenže za ty 2 měsíce to tělo se nestihne z toho úplně zpamatovat, tak třeba jednou dostane nějaký slabý menzes, pak do té přípravy půjde znova, no tak už se dostáváme na dobu nějakého třeba roka, kdy ta holka nemenstruuje a přitom ale jako byla docela oplácaná většinu toho času, takže jako co se děje? Jo, a tamhle ta holka, ta má celý rok 12% tuku a menstruuje úplně normálně, tak co to je prostě? No je to přesně to, že dělám obrovský změny, které se tomu tělu nelíbějí. To je problém, který vidím často u těch holek. A třeba se v tom motají 2-3 roky a dokonce, a nechci určitě nikoho jmenovat, ale spousta holek potom začne ten sport jako hanit, že jim zničil život ten sport jako takovej. A dají si takový typ jako očistný diety, že žerou úplně všechno do té doby, než se jim ta menze znevrátí. Ona by se jim vrátila, i kdyby přibrali na 20% tělesního tuku, začali normálně zdravě žít a zdravě sportovat, tak by se jim za 3 měsíce vrátila taky. A oni si myslejí, že tím, že budou prostě žrát a přiberou nějakých 20-30 kilo, takže to je ta jediná možnost, jak to tělo uzdravit. S tím jsem se teď nedávno setkala, že to dělá někdo v Americe. Úplně jsem na to koukala, jak z jara. A s tím se teda opravdu nestotožňuju. A opravdu tohle to fakt není potřeba. A holky, když už jste v něčem takovýmhle zacyklený, tak tohle to není ten jediný způsob, kterým se z toho vymanit, nebojte se. Jenom to chce se stabilizovat na něčem vhodným a na něčem normálním, jo? Nejsou potřeba jiný extrémy zase. Myslím, že veľa dievčat si chce pomôcť aj jednoducho nejako svojpomocne, pretože hoci ako chcem byť k tebe úctivá, tak jednoducho strach z bielých plášťov to asi bude vždy a stále sa nájde niekto, kto proste bude skúšať všakovaké metódy, aké len internet dá a všelijaké alternatívne medicíny to ponúknú, len jednoducho neísť k doktorovi. Takže môže si takéto dievča, ktoré napríklad má strach z toho ísť napríklad ku gynekologovi alebo ku gynekologičke a povedať, že mám problém, mám vynechaný menzes, robím taký a taký šport. Existuje nejaká cesta, ako si tie dievčatá môžu pomôcť same, alebo by si odporúčila naozaj ten lekársky dohľad nad celým tým ozdravným procesom? Tak určite bych tý holčine doporučila, aby dokázala sama sebe zhodnotit, jestli je dostatečně schopná si říct na rovinu, co jsem mohla udělat blbě a vystupovat si, kde by mohl být ten problém. Jo, ujistit se, že mám dostatek železa, různých vitaminů, minerálů, tuku. Jo, když je nedostatek tuku ve stravě, tak samozřejmě cholesterol je prekurzor, taková základní stavební kámen pro ty steroidní hormony, od kterých se odvíjí gynekologický zdraví ženský, takže jestli je schopná si na rovinu přiznat, že má něčeho nedostatek, že něco udělala špatně. Jsme ještě nespomínali vůbec, to je zase téma, teda jako na hodiny a hodiny hovoru, ale anabolický steroidy. Když tam ženská začne tlačit nějaký deriváty testosteronu, určitě to taky může udělat jako velký problém v těle. A ta holka by měla teda umět bejt sama k sobě upřímná a měla by se v tom tématu nějakým způsobem orientovat. A když rovnou ví, že tomu třeba nerozumí,
tak by měla k tomu lékaři asi teda dojít. Samozřejmě měla by mít takového lékaře, ke kterému má důvěru a u kterého ví, že mu může říct všecko, a to včetně užívání anaboly. A že ten lékař jí prostě poradí a že jí jako neodmítná nevynadá. Což nalijme si čistého vína, spousta lékařů tohle úplně nechápe a ten sport ani jako neznají. Třeba myslím, že by se i s takovou pacientkou některý doktoři odmítli bavit, takže určitě je to hodně o tom, co mám taky za doktora a v případě, že mě někdo nepochopí anebo mi nebude schopný pomoct, tak třeba se nebát toho lékaře změnit. Jo? My máme právo si vybrat doktora, jaký ho chceme, takže třeba nebát se změnit toho doktora. A tady myslím, že není úplně potřeba mít z něčeho nějaký velký strach. Spíš jde o to mít nějakou osobu, s kterou to můžu konzultovat. Ať už je to doktor, anebo nějaký jako dobrý trenér. Jo, prostě s tím trenérem, pokud je to člověk, který připravuje holky na závody, tak tady ty věci ohledně nějakého základního zdravotního stavu by taky měl být ten trenér schopný rozebírat s tou klientkou, poradit nějaký základní věci, které může upravit v rámci jídelníčku, cvičení, suplementace sama doma, aniž by musela se bát z bílého pláště. No a až když ten problém bude trvat delší dobu a nebude zvládnutelný tady nějakýma změnama ve výživě a v tréninku, no tak potom bych teda té klientce doporučila, aby se obrátila na nějakého lékaře, který kdyby se ukázalo, že nevyhovuje, tak třeba bude vyměněný. Takhle nějak bych si to schéma představovala, když ta holka má tenhle problém. Som veľmi rada, že si takto teda dievčatám objasnila, čo táto problematika obnáša. Je to jednoznačne jedna z najrozšírenejších problematík, keď sa bavíme o tom ženskom zdraví a fitness. Jasné, že by sa o tom dalo rozprávať hodiny a hodiny a vieme, že každá žena je unikátna, každá je iná a nie na každú bude platiť rovnaký vzorec. Ale toto bolo jednoducho krásne medicínske zhrnutie za mňa. Som veľmi rada, že si v našom podcaste a ak to môžem teda takto povedať, Janku máme jednoducho radi, veľmi sa z nej tešíme a preto bude aj part 3 nášho podcastu, kde si rozoberieme veci ako suplementácia, superkompenzácia, odvodňovanie a ako sa poznáme s Jankou, tak asi ešte viac tém, ktoré budú určite užitočné a určite veľmi obohacujúce, takže som veľmi rada za druhú časť nášho podcastu. Keď sa vám páčila, dajte like, dajte odber, zdieľajte. A počujeme sa v tretej časti podcastu s Jankou Ježapkovou. Jani, ďakujem ti za rozhovor. Ja také moc ďakujem a ďakujem za milé slova a ďakujem, že som prostredníctvím tajtoho podcastu mohla nieco predať třeba mladším holkám a že to třeba niekomu pomôže s niečím. To je pro mňa strašne dôležitý, takže ja ďakujem.